Tak dobrý den, dneska si uděláme jedno z opravdu klasických jídel a to bude roštěná na houbách. Takže první, co tady mám tady roštěnku, takže si ji takhle nakrájím. Kameraman má, nebo kameramanka má kašel. Tak. Takhle pěkně si to nakrájím. Teď jde tady ta blána, takže to takhle lehce naseknu, aby se to nekroutilo. Můžeme to lehce naklepat, ale taky nemusíme. Vidíte, že to bude spíš jenom takový poplácání. Teď to osolím. Taky opepřím. No a zatím to dám stranou. No a jdu krájet cibuli. Tak a jdu zase na cibuli. No a teď tady zase mám kousek toho svého oblíbeného sádla, škvarkového, ale nemusí být škvarkový, může být prostě normální. Tak nechám to rozpustit, to už bude chviličku trvat a budeme pokračovat. Sádlo už se rozpustilo, tak tam dám cibulku. No a teď dneska to bude do takového zlatohněda, takže ze začátku můžeme zostrat, potom se to musí spadnout, tak pomalu už teď tam můžu dát koření. Zase tady mám nové koření, celý pes, bobkový list, už tam s tím. Vidíte, už to chytá barvu, takže musím ubrat. No vidíte, a teď už takhle pomaloučku na tu šestku asi tak. Budeme tu cibulku dál smažit, až to bude mít hezkou takovou tu zlatohnědou barvu. Tohle to je ještě málo. Takže vidíte, jak se mi to tady krásně barví, dělám to pomalu. Teď vám ukážu jednu fintu, takový hodně starých kuchařů, nevím, jestli to ještě někdo dělá. Když chcete mít hezkou barvu té hnědé omáčky, tak si tam kápněte takhle trošičku, ale opravdu trošičku buď smetany, anebo mlíka. Ono se to zase vyvaří. No a ty bílkoviny z té smetany se takhle rychle opečou a má to potom krásnou barvu, ale nevím, jestli to ještě dneska někdo dělá. Já už hodně pamatuju, no. Takže ještě chviličku a budeme pokračovat. No tak já myslím, že takhle už to bude stačit. No a zase tam přidáme, máme 5 roštěnek, takže takových menších žiček. 2, 3, 4, 5, tak. No a zase pomaloučku si z toho udělám takovou jížku. Trošku to orestuju, aby to mělo barvu. Ještě to nasolím maloučko. To bude asi stačit, tento nepřeženem. No a teď tady mám už zase trošku ohřátý vody. Takže to takhle zaleju.
No, nechám to vařit aspoň půl hodiny, nebo 20 minut možná bude stačit. Tak, no a jdeme na maso. Si dám opravdu jenom trošku oleje, kapičku takhle, dobrý. No a budu opékat ty ruštěnky. Tady už se mi to vaří, nechám to pěkně svařit na takovou tu správnou hustotu. Tam zůstalo trošku vody, tak musíme počkat, až se to vyprská. A jedu. Omáčka se tady vaří, takhle to otočím, hop. Tak prostě normálně opět, aby to mělo takovou tu zapečenou chuť. Můžete si to dát takhle stranou. Další, 1, 2, tam dám všechno. To takhle otočím. To opeču to z druhé strany. No a pak to takhle srovnám. Přidám tam ty dvě roštěnky, stáhnu to. Počkám, až se tohle trošku svaří. Nasadím to na to, dám na to poklíčku, dám to do trouby. 160 stupňů, minimálně hodinu a půl. No, tak už to mám upečený, takže to tam takhle narovnám. Podák už je vypnutý, tyhle šťávy tam taky takhle naleju. Mám to trošku lepší, dobrý. Tak takhle to strčím stranou a počkám, až se mi tohle svaří. Tak vidíte, takhle se mi to krásně vaří. Už je to tady 10 minut, tak ještě asi 10 minut to nechám provařit, to bude stačit. Protože pak se to ještě dlouho bude provářet s tím. Tady jde o to, aby ta chuť té cibulky a toho koření se do toho jak si vylouhovala, protože potom už to středím a už to tam jaksi nebude. Tak platím ještě 10 minut. Tak se podívám, jo, takhle hustý by to mohlo být, protože se to ještě dlouho bude vařit v té troubě. Takže takhle vyměníme hrnce. Tady mám připravený už cedník. Takhle to tam naleju. Můžu to i malinko vypláchnout. Trošku vody nevadí. Tak. Teď to trošku ještě propasíruju, aby jsem tam dostal tu chuť. Toho koření a té cibulky a toho všeho, tak zase ze spodu odškrábnu. Tak vidíte, barvu to má hezkou, ještě to maso tomu dá barvu, takže teď to tady nechám zavařit a už mám troubu na 160 stupňů, dám na to pokličku a dám to do trouby a počkám hodinu a za hodinu tady orestuju houby, který mám v mrazáku mražený a přidám to k té omáčce. Tak, zatím do trouby. No tak další krok zase bude, jestli dám opravdu ale jenom malinký kousíček zase toho sádla na pánvičku a
Mám tady houby mražený, který jsme si sami zamrazili. Tak. No, takhle je tam šoupnu. Lehonce to osolím, protože musím počítat, že tam ta omáčka je trochu slaná, trošku tepce. Mám tady jenom malinko drceného kmínu a nechám to podusit a potom to dám, protože ty roštěnky už jsou 3/4 hodiny, jsou nějakých 160 stupňů, takže jak se mi to trošku vorestuje, tak to tam dáme, podíváme se na to. Tak vidíte, jak se nám ty houby krásně dělají, ty houby pustějí vodu. No a tu vodu samozřejmě musíme vydusit zase a úplně do tuku, ale se s tím můžeme. Víte, takhle nás to učili, když jsem byl učedník, když je člověk pravák, musí házet pánvičku levou rukou, protože v pravý má vařečku. A nebo tenkrát se ještě dělali palačinky na pánví, tak vždycky šéf říkal, no, když to budeš házet pravou rukou a budeš to furt přehazovat, tak si nevyděláš ani na slanou vodu. Takže takhle to bývalo za mých časů, takže jsem se to naučil levou, byť jsem pravák. Tak, jsem se pochlubil jeden den. Tak se na to podívám, dáme to ven. Víte, jak se nám to krásně dělá. Teď tam přidám takhle ty houby. Hop tam. No a já myslím, že minimálně půl hodiny to ještě bude. Tak opravdu 1,5 hodiny to tam bylo. Takže se na to podíváme, teď už to vyndám ven. No, ještě to bublá. A je to ono. Takhle to naservírujeme krásně s těma houbama. Tak šťáva se nám dělí od tuku, vypadá to hezky. Tak takhle s knedlíkem, s bramborem, s rýží. Ať vám chutná.